Ahoj všichni, chtěla jsem vám moc poděkovat za to, že jste se zapojili do těch otázek, na které jsem se vás ptala. A normálně Hilda nám nefunguje. Kdo neví, kdo nebo co je Hilda, tak je to naše sekačka. Seká sama, takže nemusíme sekat zahradu. Jenomže ona prostě teďka nefunguje, bude fungovat až za týden. Takže jsem dneska sekala zahradu po dlouhé době a musím říct, že vás fakt lituju, ti, kteří sekají zahradu. Protože já jsem úplně zapomněla, jak náročný to je. Když máte jako malou zahrádku, tak je to v pohodě, ale prostě když musíte sekat třeba o hodinu, hodinu a půl v kuse, tak je to fakt jako makačka. Takže jenom jsem vám... Tak jsem vám chtěla dát jenom takový update, protože vím, že hodně lidí, kteří mě sledovali, tak v druhé nebo v první karanténě, tak právě o té Hildě a o té sekačce ví. Tak jsem vám jenom chtěla dát update, protože jsem o ní dlouho nemluvila. A dneska jsme byli na super čupr obědě. Všechno to budete mít ve vlogu. Bude podzimní vlog, bude vlog samostatný z Luky a tak dále, spoustu zajímavých videí. Takže pokud mě nesledujete na YouTube, můžete sledovat a můžete se těšit na videa. A 28.9. vyjde to video o škole, takže doufám, že vám pomůže. A dneska vyjde nová fotečka, někdy za chvíli, nevím, za půl hodinky třeba. A druhá věc, 29.8. tak do toho data mám zakázané vydávání TikToku. Zablokovali mě to kvůli videu, já ho jsem však hodně, protože mám v galerii, takže vám hodím, jaké video to bylo. Zablokovali mi ho kvůli bezpečnosti nezletilých, takže asi jsem tam pro TikTok jsem ukázala až moc svého těla, takže tak no. Takže jsem vás jenom chtěla informovat, že 3 dny nebudou vycházet videa na TikTok. Protože mi to tam prostě zablokovali. No a mám úplně spoustu super videí naplánovaný na YouTube, takže se hrozně těším, až vám všechny vyjdou. Mám skvělý nápady úplně, teďka jsem z toho takhle nadšená, takže všechno vám to vyjde na to YouTube, takže to sledujte. Vždycky vám dám vědět i na stories, ale ono to pak za 24 hodin zmizí a někteří to nestihnete, třeba to stories zaregistrovat. Tak můžete dát odběr a zvoneček a když dáte zvoneček, tak vám budou chodit i upozornění na ty videa. No, tak to je takový update menší. Já strašně volám, já jsem to popletla. Já jsem myslela 29.9. Já mám furt srpen. Jenom jsem vám chtěla ještě doporučit jeden seriál. Já vím, že hodně lidí se mě vždycky ptá můj nejlepší seriál nebo film nebo nějaké tipy. Tak hodně tipů jak na filmy, tak seriály máte na mém YouTube kanále. Mám myslím, že o tom 4 nebo 5 videí, fakt jako extrémně hodně. Ale teďka se koukáme s mamkou, teďkou a ségrou. Jako celá rodina se koukáme na seriál Clickbait a je to mega dobrý. To je myslím, že thriller a nějaká detektivka. Teď mi zase počítat. A je to fakt skvělý seriál, dneska máme poslední díl, takže mě zajímá, jak to dopadne. Tak já musím vám to chtěla doporučit, protože vím, že hodně lidí se ptalo na nějaké typy, buď na seriál nebo na film. Každopádně teď nevím, jak na to bude úplně čas, když je škola. Tak já budu muset večer číst Bibli. Jo, super. Kdo má dneska volno? Krásný den všem. Pokud nemáte volno, tak zítra máte. Zítra ho máte, takže to nevadí.
Já tady to volno využívám k natáčení nového videa. A nezapomeňte, že 28.9. Já vždycky řeknu 28.8. Mně se to furt plete, takže 28.9. vyjde nové video, bude to o škole. A 28.9. Co to je za den? Počkejte. Jo, to už je zítra. Ne, mám to připravený, mám udělanou i miniaturu. A zítra je svátek, takže když se podíváte na to video v ten svátek, zítra, kdy to vyjde, tak budete mít čas to dokonce udělat do středy a už s tím, co vám tam ukážu, začít školu ve středu. Nevím, jestli to chápete, každopádně prostě musíte to video vidět a musíte vidět, o čem to je. To se dozvíte zítra, možná asi někdy dopoledne to vydám, dám vám ještě určitě vědět, ale vyjde to zítra a včera vyšla nová fotka, takže pokud jste ji neviděli, budu moc ráda za srdíčko a už chci začít s podzimním feedem, ale jo, já jsem fotila teďka další fotky v šatech. Prostě, no, bude to takovej podzimně letní feed.